Tak jo, tak jsme na začátku trasy před Bojkovicích u hradu, který se zatím ještě staví, takže jsme nemohli jít dovnitřku. A vyrážíme. Plní optimismu a nadšení. Vidíte v těch tvářích nadšení. A teď míříme směle vzhůru, směr Velká Javořina. Krásně je to nasvícené. Počasí ideální. When everywhere I look I see
share. I guess life.